Krokodýly jsou predátoři, z nich přímo sálají pradávné časy. V tomto videu se dozvíte jejich evoluční historii a představím vám největší a nejbizarnější prehistorické krokodýly, jací kdy existovaly. Ukážu vám i zástupce, kteří kdysi obývali území České republiky a prozradím vám, co stojí za mimořádným úspěchem krokodýlů. Když se podíváte na dnešní zástupce této skupiny plazů, nejspíš si pomyslíte, že jsou to živoucí fosílie. Moderní formy krokodýlů však představují jen zlomek z toho, co nabízely druhohory a třetihory, doby, v nich žili plně suchozemské druhy i slanovodní dravci na vrcholu potravního řetězce. Někteří krokodýly se živili dokonce bíložravě. Jiní by vás zaujali svými extrémně malými či naopak velkými rozměry. Kde se ale krokodýly vůbec vzaly? Pojďme se přesunout do Triasu, minulosti vzdálené 240 milionů let. Vlády nad světem se právě zmocňují archosauři, skupina diapsidních plazů, jejíž sesterskou skupinou je Lepidosauria, vedoucí k ještěrům, hadům, ale i mosasaurům, plakodontům, notosaurům a plesiosaurům. Archosauři se v této době dělí na dvě větve. Jedna vede k dinosaurům, ptákům a pterosaurům a druhá, jmenovitě Pseudosuchia, ke krokodýlům. Jediné skupiny archosaurů, které dnes žijí, jsou ptáci a krokodýly. A tyto dvě skupiny jsou si zároveň nejblíže příbuzné. V době Triasu ale byla skupina Pseudosuchia velice bohatá a o pravých krokodýlech nemůže být ještě řeč. Dominantními se stali rozmanití příbuzní krokodýlů, jako třeba obrnění étosauři, živící se kapradinami, nebo draví rauisuchové jako Saurosuchus a Postosuchus, lovci prvních dinosaurů. Mnohem více však připomínala krokodýly skupina Phytosauria, přestože jim nebyla výjimečně blízká. Zatímco předchozí skupiny obývaly souš, Phytosauři žili obojživelným způsobem života a podobali se krokodýlům i zevnějškem. Patřili mezi ně rody Rutyodon či Smylosuchus. Oba bych pro jejich rozměry označil za triasové šikanátory. S koncem Triasu však přišlo jedno z největších masových vymírání v dějinách Země a ačkoliv jeho příčiny jsou nejasné, jedno víme jistě. Vyhynuly téměř všechny skupiny krokodýlovitých plazů, včetně étosaurů, rauisuchů a fytosaurů. Přežila jen jediná linie, krokodylomorfa. Nenechte se ale zmást. Tímhle velká diverzita krokodýlých plazů nekončí, ale naopak začíná. Po vymírání se totiž krokodylomorfové velmi rozrůznili a zaplnili místo po vyhynulých skupinách. Nejprimitivnější z krokodylomorfů patrně byli zástupci skupiny Sphenosuchia, kteří se objevili v Triasu a někteří žili i v juře. Při pohledu na nejstaršího z nich, Trialesta, si můžeme utvořit poměrně dobrou představu o tom, jak mohly vypadat předci dnešních krokodýlů. Je vám tedy asi jasné, že krokodýly si od té doby prošly řadou přeměn a značně se adaptovaly a nevypadají stejně jako v Triasu. Trialestes a jeho příbuzní jako Terestrisuchus byli zpravidla štíhlí a hbití hmyzožravci. Výjimky by se ale našly, například Redondavenator, úspěšný predátor. Ano, rýmuje se to. Další skupina spadající pod krokodylomorfy byla Crocodylliformes, která se samozřejmě dále větví, nicméně nás bude zajímat hlavně její podskupina Mesoeukrokodýlia, která zahrnuje jedny z nejzajímavějších krokodýlích příbuzných a i všechny dnešní druhy. Mezi vyhynulé příbuzné krokodýlů se řadí mořští plazi žijící na otevřeném oceánu, kteří v juře a rané křídě terorizovali vodní prostředí. Talatosuchové, jako Dakosaurus a Geosaurus, byli k životu ve vodě uspůsobeni perfektně. Měli štíhlá, hladká těla, poháněná mocnou ocasní ploutví a veslovité končetiny. Většinou měřili asi 4 až 7 metrů a proto se řadili k vrcholovým predátorům. Ostatky v podobě fosilizovaných zubů, nalezené na našem území, dokládají, že zástupci skupiny Talatosuchia tu žili ještě na začátku křídy, před 133 miliony let. Mohly vypadat nějak takto. Naopak životu na souši se přizpůsobily plazy náležící ke skupině Notosuchia. Třeba Simosuchus, žijící v samém závěru křídy, byl celý pokryt kostěnými destičkami osteodermy a živil se bíložravě. Tento zhruba 75 cm dlouhý obyvatel Madagaskaru se vyznačoval extrémně krátkým ocasem
aspoň na poměry krokodýlů. Jeho příbuzný Baurosuchus, známý z Brazílie, naopak preferoval maso. Jiní zástupci jako Sebecus se objevili už ve Třetihorách a stále žili na souši. To u Sebeca dokládají čepelovité zuby a tvar lebky. Tyto znaky totiž nápadně připomínají suchozemské teropodní dinosaury. Krokodýly jako Sebecus představovaly poslední suchozemské tvory svého druhu, než vyhynuli před asi 11 miliony let v období Miocén. Vraťme se teď ale ještě do období křídy, kdy se objevuje skupina Eusuchia, vedoucí k moderním krokodýlům. Blízcí příbuzní Eusuchia byli třeba obři jako Sarcosuchus a Stomatosuchus, oba žijící na severu Afriky před 110, respektive 100 miliony let. Oba měli obří rozměry, pohybovali se okolo 9 až 10 metrů délky a vážili 3,5 až 8 tun. Maximální délka Sarcosucha se odhaduje na 12 metrů, což by z něj činilo dvakrát delší zvíře, než je největší dnešní plas, totiž krokodýl mořský. Mezi Eusuchia se řadil další obr, Aegisuchus, který žil rovněž v Africe na počátku pozdní křídy. Ten obýval stejné prostředí jako nejdelší teropod všech dob, Spinosaurus, a s délkou 10 až 15 metrů mu Aegisuchus zřejmě konkuroval. Když se přesuneme do doby před asi 85 miliony let, dostáváme se k dalšímu důležitému milníku evoluce krokodýlů. Tehdy se totiž vyvíjejí první praví krokodýly, tedy zástupci řádu Crocodilia, kam patří dnešní aligátoři, krokodýly i gaviály. Jeden z nejstarších zástupců byl další slavný obr, Deinosuchus. Měřil maximálně 10 až 12 metrů. Nalijme si však čistého vína, většinou měřil okolo 8. Hmotnost se mohla pohybovat až okolo 5 či 8 tun, opět násobky hmotnosti dnešních krokodýlích obrů, kteří zřídka výrazně překročí 1 tunu. Není proto překvapením, že Deinosuchus a další giganti lovili dinosaury, byť to nebyla jejich primární strava. Vymírání na konci křídy, jemuž podlehla celá řada tvorů, včetně dinosaurů, krokodýly nezahubilo a i ve Třetihorách se objevily děsivé a ohromné formy. Obzvlášť velkou rozmanitostí krokodýlů se vyznačuje miocénní Jižní Amerika, kde před 16 až 5 miliony let žily minimálně 3 velké rody obřích krokodýlů bok po boku. 2 z nich, Purosaurus a Mourasuchus, byli kajmani o délce kolem 10 metrů. Gryposuchus zase spadal pod gaviály a dosahoval podobných rozměrů. Na konci Třetihor pak žil Ramphosuchus, další gaviál dlouhý 8 až 11 metrů, tentokrát na území Indie. Jak si můžete všimnout, velcí krokodýly zdaleka nežili jen v dobách dinosaurů, ale i relativně nedávno, ještě před 5 miliony let. Ve Třetihorách žil i další, pro nás obzvláště zajímavý zástupce, totiž Diplokynodon. Měřil sice pouze asi 1 až 2 metry, za to ale obýval i naše území. Živil se pravděpodobně menšími obratlovci a žil tu i v poměrně chladných dobách, než vyhynul zhruba před 14 miliony let. V současnosti rozlišujeme 9 rodů a asi 26 druhů krokodýlů. To zahrnuje všechny aligátory, kajmany, krokodýly i gaviály. Jejich dnešní různorodost je v porovnání s pravěkem směšná. Už se jim nedaří tak jako dřív, ale ti, kteří přežili, představují dokonalé predátory a dávají nám odpověď na to, proč jejich předci dokázali překonat 2 masová vymírání a extrémně se diverzifikovat během mezozoika a kenozoika. Ostatně i mezi současnými skupinami existují patrné rozdíly. Aligátoři mají čelisti spíše do tvaru písmene U, zatímco krokodýly spíše do písmena V. Navíc, když mají aligátoři zavřenou tlamu, nevyčnívají jim z dolní čelisti zuby ven, pakliže nejde o nějakého postiženého jedince. U krokodýlů jsou naopak tyto vyčnívající zuby běžným úkazem. Kromě rozdílů ve zbarvení, kde aligátoři jsou spíše šedí nebo černí a krokodýly spíše hnědí a zelení, se tyto 2 skupiny liší i chováním. Krokodýly bývají agresivnější než aligátoři. Gaviál se od ostatních krokodýlů rozpozná snadno díky charakteristicky úzkým čelistem. Co naopak většina zástupců má společného je, že jsou to semiakvatiční masožravci obývající tropické a subtropické oblasti a najdeme je na všech kontinentech s výjimkou Evropy a Antarktidy. Na první pohled mohou působit primitivně
ale opak je pravdou. Jedná se o nejdokonalejší skupinu plazů. Jejich tělo, pokryté zrohovatělými pláty a pancířem z osteodermů, je protáhlé, podobně jako čelisti, a ve vodě jej pohání sploštělý ocas. Ve vodním prostředí se dokáží pohybovat rychlostí přes 30 km v hodině, na souši ale kvůli krátkým končetinám tak obratní nejsou. Mohutná, částečně pneumatizovaná lebka je jejich nejsilnější partií. V čelistech se nachází desítky kuželovitých zubů, vhodných k uchopení kluské kořisti. Zuby musí být pevné, aby ustály výjimečné hodnoty stisku čelistí, kterých krokodýly dosahují. V tomto ohledu patří krokodýly k nejsilnějším v současné živočišné říši. Zuby se mění až 50krát za život, takže celkově jich jedinec vystřídá jednotky tisíců. Smyslové orgány se nachází vysoko na lebce, aby je krokodýl mohl mít nad vodou a vnímat okolí, zatímco je ponořen, což mu umožňuje se nepozorovaně přiblížit ke kořisti. Zrak, čich i sluch má na velice dobré úrovni. Mozek je celkově dokonalejší než u jiných plazů a zdá se, že krokodýly jsou poměrně inteligentní zvířata, i když na Nobelovku to ještě žádný nedotáhl, tak snad brzy. Srdce už je skoro čtyřdílné, jako ptačí a savčí, jelikož mezikomorová přepážka je téměř kompletní. Ptákům se krokodýly podobají i péčí o mláďata a výraznou vokalizací. Zajímavé je, že teplota hnízda určuje pohlaví jedinců. Pokud překročí 32 stupňů Celsia, líhnou se více samci. Pokud se hodnota nachází níže, líhnou se více samičky. Taková mláďata mohou být chvíli poměrně roztomilá, ale pak vyrostou a už se nezastaví. Krokodýly rostou po celý život, který často trvá 50 či 60, někdy ale i 80 let. Nejstarší jedinci pak jsou zpravidla i největší. A samci jsou zároveň větší než samice. Největší dnešní zástupce je krokodýl mořský. S délkou až 6 metrů a maximální hmotností kolem tuny největší žijící plaz. Takové zvíře nepohrdne ničím, co se hýbe. Od bezobratlých přes ryby, obojživelníky, jiné plazy, ptáky až po savce všech velikostí. V dobách nouze ale můžou krokodýly vydržet měsíce až víc než rok bez potravy. Jejich metabolismus je extrémně efektivní a jejich žaludek produkuje obrovské množství šťáv, takže jsou schopni strávit i spolknutá sousta o čtvrtině jejich vlastní hmotnosti. K tomu jim pomáhají i žaludeční kameny gastrolity. Jelikož jsou krokodýly studenokrevní, jejich teplota se odvíjí od teploty okolního prostředí, takže se musí slunit nebo naopak ochlazovat například otevřením tlamy. V nejhorším případě se uchylují k estivaci, letnímu spánku, během něhož opadne jejich aktivita během největšího vedra a sucha. Zkrátka, krokodýly jsou mimořádně houževnatá a odolná stvoření, schopná se o sebe postarat i v době, kdy to jiní tvorové nedokážou. Faktem je, že krokodýly jsou evolučně konzervativní a to jim v minulosti pomohlo přežít, jelikož našli velmi účinný a všestranný tělní plán a během krátkodobých změn prostředí se neuchylovali k unáhleným adaptacím. Tato stabilita a dokonalost jim umožnila dožít se čtvrtohor. I přes veškeré evoluční výhody jsou mnohé druhy krokodýlů v ohrožení kvůli lidem, kteří je loví pro maso a kůži. Krokodýly sice ročně zabíjí asi 1000 lidí, ale lidé zabíjí mnohonásobně více krokodýlů. Nezbývá nám než doufat, že i tuto výzvu krokodýly překonají a budou tak nadále připomínat pradávné časy jejich předků, vzdálené skoro 250 000 let.